Martina Dílo-Kemperové, Kamerové Komego. Tak jste viděli, my vám děkujeme za pozornost a za rok zase na viděnou. Naschledanou, ať se vám daří. Kluci teďka ze slovenský partičky se budou připravit a my vám teď řekneme, co bude následovat. Přesně tak. Kluci, slovenská partička, běžte se nachystat, protože budete první za malou chvíli. Chcete pozdravit? Chcete něco říct? Chcete něco říct? Tak čau! Za chvilku se s nimi uvidíme. Tak. Hele, já bych nerad, abyste zapomněli, nebo respektive nechtěl bych, abyste zapomněli na svoje důležité povinnosti. Máte tady jednu důležitou. Michale? A vy jste si jistě všimli, že na této akci se podílí pár partnerů. Jedním z nich je i Fidorka. My tedy musíme teď dělat takové reklamní okénko. Ono to není ani reklamní okénko, prostě zmínit tu Fidorku, protože nám prostě poslali nějaký peníze a